Dobrý den, vítám vás. Právě jsem se vrátil z prvního sezení se svým psychoanalytikem, psychoterapeutem, psychologem a psychiatrem z kurzu sebeovládání a zvládání vzteku. Jejich doporučením bylo, abych odstranil všechny faktory, které by mě mohly rozlobit. Jak jistě víte, mezi tyto faktory se řadí počítačové hry. Ale samozřejmě vy, mý fanoušci, kteří mě sledují, si zaslouží další a další videa. A proto jsem se rozhodl pro tuto hříčku, abych se trošku uklidnil, protože co je víc uklidňujícího než skákání s kostičkou za poslechu příjemné, relaxační a klidné hudby. Pojďme se tedy spolu uklidnit, ponořit se do světa klidu a míru a nechme všechny starosti, všechny stresory a vše, co by nás mohlo rozlobit, poslat k vodě. Tuhle hru jsem zatím nehrál, nemám tady odehráno vůbec nic. Coming soon, aha, takže já jsem chtěl vědět, kolik to má kol, ale vypadá to, že budeme muset postupně. Jo, jak vidíte, nemám tady odehráno vůbec nic. Tady už se na mě smajlíci mračí, tady už dokonce křičí, ale to... Aha, potřebuji 10 hvězdiček. No, nevadí, tady potřebuju... Dobrý, to je jedno. Takže, pojďme pěkně od začátku. Já teda doufám, že to bude ovládání tak, jak předpokládám. Tak. A... Haló? Aha. Jo, je to jenom mezerníčkem. Tak. Takže... Vidíte? Vidíte? Je to uklidňující hudba. Prostě jenom si skáču. Já to nepřeskočím, ty vole. OK, v klidu. Samozřejmě, jsem v klidu, že jo, proto... Samozřejmě, proto hraju tuhle. OK. Proto hraju tuhle tu klidnou hru, že jo. Je to, není to vůbec nic složitýho. Je to prostě jenom... Hej, já mám prostě opožděnej mezerník! Dobrý, teď už to bude. Ty vole, fakt nemám... Moment, já něco zkusím. Jo, jde to myší. Dobrý, jdeme na myší, jdeme klikat na myšku. To je vždycky příjemnější, jsem chtěl říct. Hej, já nevím. Vole, mám tohle vydat? Já nemůžu. Dobrý, teď už to bude, jo? Chtělo to jenom... Já to mám nějaký sekaný, ty vole! To bude ten problém. Vždyť jsem klikal! V klidu. Jo? Prostě proklikáme si to znova. Hej, ty skurvená kostko, vole! Skočíš, když kliknu na myš, ne, vole! To je to nějaký sekaný, vole, já to mám nějaký blbý moment, já budu muset... Dobrý. Ona neskočí prostě, ty vole! OK, tak. Teď jsme v klidu. Jo, jako takovejhle začátek jsem si teda nepředstavoval. Dobrý. Tak, takovýhle začátek jsem si teda úplně nepředstavoval. Ty vole, je to, ale mně se to tam fakt seká, ty vole, já si nedělám prdel, vole. Co to je? Hej, počkej.
Moment! Počkej, pojď nahoru, pojď radši nahoru trošku, ty vole, nemá smysl, vole, lítat úplně u spod. No. Ty vole, do piče, jak to jdeš, že ty takhle skurveně citlivý, do piči. No to skočí, ty vole, no. Ty vole, já na to nemám nervy, vole. Moment, to chce tak nějak, ty vole, se uklidnit, protože já nevím, co se děje, ale nejspíš bude problém to, že natáčím. Tak. Ty vole, ono se to fakt sekne, ty vole, do píči. Jo, možná, že to nevidíte, ale ono se to fakt seká. To není tím, že já jsem napro... Že já jsem naprostej lem... Prdele! Jak to, že 8? Jo, 8, pravda. Já se... Ty vole, to je fakt nějaký skurvený typy. Sledujte tu kostičku. Teď se to seklo, viděli jste to? Ty vole... To nejde! Já si fakt nedělám srandu, ale to prostě nejde, ty vole, já to budu se asi natáčet nějakým jiným programem, protože tohle není možný, vole. Tohle není možný, vole. Ne, prostě ne, vole, končím. Tady to bude teda začátek, já to zkusím teda v jiném programu a uvidíme, jak to půjde dál. Takže, zpátky, protože tohle je fakt nějaký divný.